Dnešní téma je teda o bylinkách, které působí proti zánětu. A já jsem rozdělila toto téma do několika kategorií, protože zánět můžeme mít vlastně jak třeba v dýchacích cestách, můžeme mít zánět v trávicích cestách, vlastně kdekoliv v těle, může být v močových cestách, může být i třeba zánět kloubu, jako je, říká se tomu vlastně artritida, revmatoidní artritida, tak tam třeba může být zánět zubu, nebo může být prostě zánět žil třeba i klidně. A já vám tady popovídám vlastně o tady těchhle těch hlavních problémech, které jsou nejčastější, což jsou záněty dýchacích cest, trávení, močové cesty a ta artritida. Co se vlastně v těle odehrává, když se bojuje se zánětem? Probíhá složitý proces, který bývá často nepříjemný a je to však ale proces, který je nutný při zánětu a je to vlastně proces hojení. A dochází tedy k prokrvení zánětlivého ložiska, což můžeme na kůži nebo cítit třeba na nosní sliznici podle toho, kde ten zánět je. Nebo může být právě na tom oteklém kloubu, může být právě oteklý kloub. Můžeme to pozorovat právě jako zduření, zčervenání a často dochází i k tomu, že ta část prostě i víc hřeje, že steplá, tady to zanícené místo a také to potom provází i bolest. No a může potom dojít dokonce až k poruše funkce nebo utlumení té určité části, která je zanícená, což může být právě třeba utlumení toho kloubu nebo nefunguje dobře třeba nějaká šlacha nebo žíla, když je v zánětu a tak dále. Jo, a pokud se ten zánět nepodaří za nějakou dobu zastavit či zlikvidovat, tak pak dochází k tomu, že probíhá pak už ten zánět chronicky a dlouhodobě, tak je to vlastně ten termín, že probíhá chronicky. A my si tady teďka řekneme vlastně, co ty záněty může způsobit a jakým způsobem si můžeme pomoci i bylinkami. Takže já vám tady určitě budu povídat o bylinkách, které jsou třeba na ty dýchací cesty, na trávicí cesty, které působí protizánětlivě právě na močové cesty a na tu artritidu. A začneme třeba na ty trávicí cesty, nebo teda trávicí trakt. A je to, často to bývají záněty třeba žaludku nebo střev. A bývá to z důvodu toho, že je tam prostě nějaké nejdřív podráždění, předchází tomu vždycky nějaké podráždění, které vlastně tou dráždivostí se vystupňuje až v zánětlivý proces. A těch důvodů může být hodně. To dráždění může být třeba z nějaké znesnášenlivosti nějaké potraviny, anebo to může být i tím, že tam je rozšířený ve střevech třeba nějaký patogen, který tam nepatří. A to je třeba z nedostatku správné mikroflóry. Takže i takhle může potom vznikat zánět. Takže je potřeba udržovat nebo zjistit tu příčinu, čím vlastně ten zánět je způsobený. A jakmile už ho máme, tak nám pomůžou vlastně tady tyto bylinky. Například známý, velice známý, který je prezentován hlavně jako bylinka ženská, tak je Contrihel, protože ten kromě toho, že pomáhá udržovat ženský cyklus, menstruační cyklus pravidelný, tak i pomáhá optimalizovat zažívání a povzbuzuje hojivé procesy právě že nejen v děloze, když třeba je po porodu, tak i v trávicím traktu právě. Jo, pomáhá tělu bojovat s bakteriemi, dokonce i viry a celkově vlastně pomáhá uzdravovat i ten trávicí trakt. A má to potom i vedlejší účinky na kvalitu vlasů a pleti. Samozřejmě, když potom máme lepší trávení, tak máme potom i lepší pleť a vlasy.
a celou imunitu. Takže Contrihel je dobrý tady na toto, že vidíte, že je to bylinka, která má širší spektrum účinnosti a hlavní účinnost je teda, co se týká toho menstruačního cyklu, ale i vedlejší pomáhá tady na hojení těch trávicích, toho trávicího traktu. Pak další bylinkou, kterou známe, je jitrocelový list. Ten také pomáhá i v tom trávení, ale pak se o něm budeme bavit spíš o bylince, která je protizánětlivá na dýchací cesty. Další bylinku, kterou můžeme použít na žaludek a trávicí problémy, tak je sporíš, je to vlastně verbena, sporíš nať. On také tlumí bolest a funguje právě protizánětlivě, mírní křeče v trávicím traktu, dokáže vlastně působit i detoxikačně a pomáhá právě při problémech s žaludkem, játry i ledvinami. No a pak vlastně ten druhotný jev je potom také, že čistí tu pleť a zlepšuje náladu. Protože ono vlastně, když máme ve střevech nějaký problém, tak většinou máme i nějakou špatnou náladu, protože od toho se odvíjí potom i náš psychický stav. Je to už dokázáno i klinicky, že pokud máme trávicí problémy a nemáme vlastně zdravý mikrobiom ve střevech, tak nás můžou stihnout i deprese, až takhle to může zajít. Potom další bylinkou, která je výborná právě na trávicí trakt, je měsíček lékařský. Je právě protizánětlivý nejen na kůži, ale i vnitřně. Takže to je také skvělá bylinka, která nemá žádné vedlejší účinky a omezení a může se používat právě i při těch trávicích potížích na ozdravění vlastně žaludku a střev. Potom je ještě výborná, teďka dobře dostupná na zimu kurkuma. Ta je protizánětlivá nejenom vlastně na žaludek, ona působí právě přímo proti vzniku žaludečních vředů nebo při žaludečních vředech, ale celkově je to bylina rostlinná, ta kurkuma, která působí protizánětlivě v těle jako taková. Prostě když konzumujete kurkumu, tak to nemá vliv prostě jenom na to trávení, jako v těch střevech, ale celkově působí ten kurkumin na proti zánětům v těle, kdekoliv jinde. Prostě celkově má protizánětlivé účinky. A stejně takovou podobnou účinnost má i zázvor. Ten pomáhá také proti vředům v žaludku, právě že působí proti přímo té bakterii Helicobacter pylori, která způsobuje ty žaludeční vředy, tak je dobrý právě i ten zázvor. No a on ještě má taky takovou vedlejší účinnost dobrou, že zlepšuje citlivost právě na inzulín, takže působí i při vzniku diabetu. Jo, takže je to vlastně dobré právě i na to, na tady toto. Nejenom vlastně proti žaludečním vředům, ale ještě působí proti vzniku cukrovky. A pak výborně právě proti překyselení žaludku a proti tomu Helicobacteru pylori, který způsobuje žaludeční vředy, je také lékořice. A tu vlastně ta právě působí jak protibakteriálně, tak i protivirově a má těch účinků víc, ale tady v tomto případě opravdu funguje dobře. No, takže co bych ještě zmínila, tak třeba na posílení té střevní mikroflóry doporučuji ještě užívat i divoké kořeny, jako je pampeliška nebo lopuch, protože obsahují polysacharid inulin, který je živnou půdou vyloženě pro ty naše střevní bakterie, pro tu mikroflóru, kterou potřebujeme, která nám posiluje právě tu imunitu, je to základ imunity. Takže určitě jako zařazujte do jídelníčku pampelišku a lopuch,
protože velice dobře působí nejenom na funkci jater, ale právě i na funkci střev a výborně vyživuje právě ty naše bakterie hodné, které potřebujeme v trávicím traktu, abychom vlastně si udrželi zdravé trávení. Teďka se právě, že v této době pampeliška sbírá z pampeliškový kořen nebo i lopuchový kořen a můžete právě na kořeny vyrazit a použít je jako třeba do zeleninové pánve společně s mrkví nebo s další kořenovou zeleninou, jo, a můžete si to namíchat třeba do těstovin, jo, takže tato zeleninová pánev je teďka velice zdravá, velice přínosná, protože stále máme říjen a je to měsíc vlastně žaludku a střev, takže určitě mu to dopřejte a vyražte na tyto kořeny. Pokud byste chtěli, tak mám i podrobný kurz o kořenech a plodech podzimu, takže se můžete pak připojit. Já vám tady dám odkaz, mám tady teďka až do konce října velice příznivou cenu. Je to takový menší kurz, který je teda opravdu finančně takový nenáročný, ale velice přínosný, protože jsou tam kořeny a plody, vlastně, které můžete využívat a můžete se tam naučit je hlavně poznávat, využívat a jakým způsobem je vlastně dávkovat, aby měli tu účinnost, jakou potřebujeme. Takže já se vrátím zase k těm zánětům, že jsme si teďka probrali trávení. Teďka je třeba na snadě i dýchací cesty, protože začnou být ty plískanice a je potřeba se věnovat i tady tomuto. A na dýchací cesty je právě dobrý třeba ten zázvor, který už jsem zmínila, protože působí protimikrobně, protivirově, takže je dobrý i při rýmě, ale i potom třeba, když už se k tomu přidá nějaká bakterie, takže působí velice dobře ten zázvor. Navíc je to také zahřívací bylina, takže velice přínosná teďka na ten podzim, na ten pozdnější podzim teďka. Pak i ten sporíš lékařský se používá také k léčbě viróz rýmy, protože on je dokonce součástí sinupretu. To je vlastně přírodní medikament, který obsahuje také sporíš a používá se k léčbě právě těch viróz rým a nosních dutin. Při zánětech dutin. Takže sporíš je výborný. Potom bych také zmínila právě, že když máte někdo jako časté rýny třeba a záněty dutin, tak je výborná přeslička. Tu využíváme nejen úplně vnitřně, i když můžeme, vlastně, protože ta posiluje ledviny a pokud jsou posílené ledviny, tak se snižuje i riziko toho, že budete mít často rýmy, protože to společně souvisí. Oslabené ledviny souvisí pak s častými potížemi s rýmou a nachlazením. Takže pokud jsou oslabené ledviny, tak se to projevuje právě tím, že máte sníženou imunitu i co se týká, že často nachladnete a máte tu rýmu. Takže můžete ji používat i vnitřně na posílení ledvin, ale já ji používám hlavně na výplachu konvičkou Rhinohorn. Když mám prostě rýmu, začne mi rýma, tak ta přeslička má velice dezinfekční účinky. Stejně tak můžete používat i šalvěj. Ta se používá třeba i na kloktání, když uděláte nějaký silnější odvar a vykloktáte si, tak působí právě protibakteriálně i protivirově právě v tom krku zase. Ale můžete to použít i do té konvičky, že si uděláte právě ten čaj, můžete to i nakombinovat, třeba dát si tam přesličku, dát si tam šalvěj, udělat si silnější čaj a nalít to do konvičky. Mělo by to mít tělesnou teplotu, dáte si tam odměrku té soli, zamícháte a prolijete si tím vlastně ty dutiny. Je to výborná věc, protože ta sliznice se hezky vyčistí a nedochází k dalšímu šíření vlastně té nákazy. Je to hlavně nejlepší při tom, když začnete jako smrkat tu takovou tu vodovou rýmu, to je teprve ta virová a tam vlastně, aby nedocházelo potom k tomu druhotnému napadení těch bakterií a k tomu zánětu.
Takže tohleto je dobré. Pak je dobrá třeba, když byste měli zánět, tak je dobrý právě ještě ten jitrocel. Jitrocel pomáhá vlastně zase na dolní cesty dýchací, kdy dochází vlastně k zlepšení vykašlávání hlenu, takže pomáhá vlastně tímto způsobem, ale je i protizánětlivý. A stejně tak působí i tymián, který působí zase na suchý kašel a podporuje právě léčbu těch průdušek, které jsou třeba v tom zánětu a vytváří právě ten ochranný hlen. Takže tymián je dobrý právě při tom akutním kašli a působí právě také protizánětlivě, protože působí na hojení, na zrychlení hojení vlastně těch dýchacích cest, třeba těch průdušek konkrétně. Pak tady máme močové cesty a na močové cesty je dobrá právě, jak jsem řekla, už ta přeslička, protože močové cesty souvisí, pokud máte často záněty močových cest, tak můžete trpět i zánětem horních cest dýchacích a je to propojené. Takže pokud máte problémy často s močovým měchýřem, že máte často záněty, tak důležité je pít hodně tekutin, které právě pomůžou jakoby pročistit tu močovou trubici a aby se ten zánět vlastně nevracel, ne, aby se ne, aby se vlastně ne, jakoby nerozšiřoval. A výborná je právě ta přeslička. Jak jsem říkala, pak je zlatobíl, naď. Ten je také výborné proti zánětům. Předchází také vzniku močových kamenů zároveň, takže výborný protizánětlivý nebo taková směs je právě třeba ta přeslička s tím zlatobílem. A co je ještě potom dobré na ty močové cesty, tak je dobrý třeba truskavec. Ten ještě můžete také pozbírat, ten ještě taky roste, truskavec, takže ten určitě také doporučuju. No a pokud máte někdo často záněty močových cest a nemůžete se toho zbavit, vrací se vám, tak doporučuju určitě jíst lichořeřišnici, protože ta působí jako přírodní antibiotikum, a nebo si pořídit tinkturu a užívat tu tinkturu prostě pravidelně dlouhodobě. Aby teďka přes zimu, protože ta lichořeřišnice už většinou moc není, protože ona nepřežije mrazíky, takže pokud vám už zmrzla, tak pokud jste si nestihli udělat tinkturu, tak je dobré si ji pořídit a užívat. Takže toto je další tip, vlastně jak řešit ty močové cesty. No a pak poslední je takové téma, které jsem řekla, že zmíním, tak je artritida, to je vlastně zánět kloubu. Může to vlastně způsobovat pohybové omezení a je to vlastně způsobeno třeba tím, může to být prostě nějaké napadení, třeba i bakteriální, anebo to může být prostě nějaké poškození vnitřní z přemíry namáhání. A vlastně měly by se jíst byliny, které působí právě protizánětlivě. Při té artritidě je pak ještě také dobré udělat i si očistu prostě předtím, protože je potřeba z těch kloubů dostat odpadní látky. Tam může právě vzniknout třeba i z toho, že se tam nahromadí ta kyselina močová a vznikne zánět právě kvůli tomu, že tam jsou ty krystalky té kyseliny močové a nejdřív je teda potřeba udělat určitě očistu těla. A o očistě jsem mluvila minulou středu, takže se můžete podívat na záznam vysílání o očistě, protože u těch kloubů je potřeba opravdu mít to tělo prostě detoxikované, aby prostě mohly ty odpadní látky odejít a nehromadily se tam. Takže toto bývá častý problém právě v těch kloubech, kdy vznikne ta artritida. Je to vlastně zánětlivý proces.
No a určitě bych doporučila potom jako jíst tu kurkumu, protože ta je opravdu velký pomocník v tomhletom. A zázvor. Takže tohleto vlastně pomůže a důležitá je opravdu ta očista. Můžete si třeba také naordinovat tinkturu z kozí nohy, bez pršlice, takže ta je také dobrá právě na pročištění a odvádění té kyseliny močové z těla. Takže toto jsou perfektní jako bylinky, které působí. Takže vidím, že už jsme tu nějakou dobu, už jsme tady přes 20 minut. Dneska to nebude úplně tak dlouhé. Já se ještě podívám, jestli jste se na něco ptali, jestli tady bude nějaký dotaz. Takže kouknu. Zdravím, OK. Výborně, takže jste mě tady už potvrdili, že mě dobře vidíte. To jsem ráda, takže já už budu myslet na to, že se musím připojit se sluchátky. Musím si to někam napsat, že takhle to funguje dobře. To jsem ráda. A co se týká vlastně toho kurzu, tak mám vlastně k dispozici za poloviční cenu kurz Kořeny a plody podzimu, protože kořeny a plody jsou snad to nejlepší, co nám na podzim rostliny nabízejí. Jo, protože většinu svých živin a důležitých látek právě směřují do těchto částí a proto jsou pro nás tak cenné. A v tom kurzu vás naučím poznávat rostliny, které právě mají léčivé kořeny a plody. A dohromady je to vlastně 17 kořenů, nebo 17 rostlin, ze kterých sbíráme kořeny a 7 rostlin, ze kterých sbíráme plody. Plus jednu rostlinu, která tvoří růžové hálky, šípek vlastně, ale hálky, ono to ani není klasifikováno jako plod právě, tak proto to říkám zvlášť. Ale jsou také právě, že velmi léčivé. No a pak vám právě, že i tam v tom kurzu představím, jak kořeny vůbec připravit na sušení, protože to je velice důležitý krok k tomu, abyste si z nich mohli dělat tinktury a odvary a jakým způsobem je správně právě uchovat, aby vám vydržely. A pak tam máte právě návody, jak správně vyrábět mast nebo tinkturu. A pak je tam velice, velice důležitá část, jak se vyznat v dávkování těch tinktur. Kolik si máme dát kapek tinktury denně, aby to pomáhalo. Jo? Určitě jsou u každé té rostliny jsou vypsány i účinky, protože se potřebujete vyznat v těch účincích, tak abyste věděli, které kořeny a plody potřebujete sbírat právě vy. Jo? Takže to neznamená, že musíte sbírat všech 17 kořenů a všech 7 plodů. Vyberete si jenom to, co osloví vás, právě podle toho, jaké mají ty účinky. Jo? Takže tento kurz můžete vlastně využít i na jaře, protože kořeny se sbírají i na jaře. A je dostupný 2 roky, takže až do roku 2025, myslím, že do konce října, bude dostupný. Takže můžete z něj čerpat. A spoustu vlastně těch receptů a můžete si stáhnout do počítače, takže si určitě tady tyto informace pak ponecháte. Jo? No a kurz je tedy pojat opravdu prakticky, abyste ty kořeny a plody mohli poznat, nazbírat a věděli, k čemu slouží. Jo? A cenu jsem stanovila na 1700 korun, ale jak jsem řekla, tak jsem dala poloviční slevu, takže je tam cena za 849 korun teďka do konce října. Takže určitě to využijte, protože tento kurz pak bude mít od vlastně toho 1. listopadu plnou cenu. Takže na to upozorňuju. A pak ještě, pokud ještě nemáte knížku, divoké bylinky, tam jsou také kořeny, jsou tam právě kořeny pampelišky, krvavce, jsou tam i plody, jak je využívat, ale jsou tam vlastně informace takové základní, ten kurz je opravdu velice podrobný, ale v knize divoké bylinky vlastně máte bylinky, 75 divokých druhů divokých bylin napříč celého roku.
takže jsou tam byliny od března až do října, nebo vlastně i do listopadu, protože teďka to vypadá, že budeme sbírat i v listopadu podle toho počasí. Takže doufám, že jste mě všichni dobře slyšeli a viděli. Já vám tady potom dám do odkazu, do popisu, pokud sledujete potom na YouTube, tak ten odkaz na ty kořeny a plody, na ten kurz bude pod videem v popisu, stejně tak i odkaz na tu knihu. A na Facebooku vám to dám tady taky do popisu. Takže se s vámi loučím a mějte se krásně. Jo, ještě tady se podívám, mám na ty komentáře, takže se omlouvám, že jsem se rozloučila, ale ještě jsem se nerozloučila, protože tady vidím komentáře, vždycky slibuju, že budu odpovídat ještě živě na komentáře pro ty, co se připojí živě. Takže tady je dotaz od Veroniky. Dobrý den, je možné vyrobit tinkturu ze sušených semen lichořeřišnice? Bude mít stejné účinky jako z čerstvých semen? Děkuji za odpověď. Určitě ano, protože většinu těch plodů i kořenů právě nejdřív sušíme a pak je můžeme do té tinktury naložit. Takže určitě budou mít ten účinek i jako z čerstvých semen. A když jsou ty semena už jako zralá, hnědá úplně, tak klidně můžete. Ale doporučuji je určitě nadrtit nejdřív, než je do té tinktury naložité, aby se prostě ty látky lépe vymacerovaly. Tak to bych doporučila. A už tady další komentář nevidím, takže se už opravdu loučím a budu se těšit zase za týden.